Dobrý den, vítejte v TV. Všiml jsem si, že se spousta lidí potýká s takovým problémem, a to je vyhledávání duplicitních položek, které má v seznamu nebo v tabulce. Tak se na to dneska podíváme. Ono totiž to není nic složitého, ale bohužel ne tak zase na druhou stranu úplně jako jednoznačné, tak aby to člověka hned napadlo, jakým způsobem nebo jakým nástrojem se vůbec hledání duplicit dá v Excelu řešit. My jsme ohledně toho už dělali jedno video, to se týkalo odebírání duplicit tak dneska je nebudeme úplně nutně odebírat, ale pokud byste potřebovali, no tak samozřejmě odkaz zase vidíte v pravém horním rohu, dneska je budeme zatím jenom vyhledávat. Mám zde tabulku, kde jsou jednotlivé osoby, a je to nějaká moje kartotéka, řekněme, a já bych potřeboval najít, jestli mám nějaké duplicitní příjmení. Nechci je zatím odebírat, chci pouze vědět, jestli tam nějaké duplicitní položky jsou. A nechci na to jít nějakým složitým nástrojem, Pomůžu si úplně základním nástrojem, který se nazývá podměné formátování. Možná vás to ani nenapadlo, ale právě pomocí podměného formátování se dá velice jednoduše a efektivně najít ta duplicitní položka. Nebo naopak unikátní. Pokud se to týká příjmení, tak si označím sloupeček s příjmením, vyberu podměné formátování a hned první možnost pravidla zvýraznění buněk. Ve spodní části pak vyberu duplicitní hodnoty. Jakmile to vyberu, tak zaprvé už se mi vidím označil jedna položka, která je duplicitní, ale já jsem chtěl ještě vysvětlit, že mohu se rozhodnout, jestli chci právě označovat duplicitní nebo naopak jedinečné hodnoty. Jakou barvou, to už nechám samozřejmě na vás. Potvrdím, no a jakmile jedu dolů, tak zjistím, že gut, honzlová a ještě šober budou pravděpodobně duplicitními položkami a už se mohu pouze rozhodnout, jestli tahle ta honzlová je vlastně stejná jako tato a vzhledem k tomu, že nemají stejné datum narození, tak to pravděpodobně není úplně duplicitní položka, ale jedná se třeba jenom o schodu jmen. Nicméně tímto způsobem jsem poměrně jednoduše našel právě duplicitní položky a to pouze za pomocí tedy podměného formátování. No a jak už je odeberete, podívejte se na video. Tak to je všechno. Díky za pozornost a mějte se. Tak a kam dál? Líbí se vám naše videa? tak se přihlašte k odběru dalších, ať vám žádné neunikne. Určitě se můžete podívat také dole na další video, nebo nás taky navštívit na Facebooku. Máme tam svoji stránku a nově jsme spustili skupinu EduTV poradna, kde si můžeme vzájemně poradit. Tak na viděnou.